stejný syndrom jako tady. Nám už nevládnu. Ani nám. Moje srdce bylo zlikvidované. Před třema rokama jsem přišel o svá práva občana. Nemám co ztratit. Vy taky nemáte co ztratit. Maximálně život. Ale oni můžou přijít o majetky. Proto se bráněj. Protože se neptáte, proč tady jste. Jste tady pro svoje děti. Jejich zájmy bráníte. Oni vám chcou zvednout naftu. Abyste měli nižší platy. Aby vám dali méně peněz. Zisk bude do ciziny. Ptejte se svých odborů, co dělají pro to, aby zachránili vaše práce, vaše pracovní místa. Kde jsou všichni ty odboráři? Sloboda slova, sloboda prejavu, právo na informace občanů, právo na odpor. Uplatňujeme institut práva na odpor. Tuto činnost, povinnou obranu Slovenskej republiky, povinná obrana je základné ľudské právo a je to všeobecne známa skutočnosť príslušným orgánom. Opätovne. Přirozené právo. Právo na život, na obranu a na boj. Já vám děkuji a doufám, že se všichni slušní občané, kteří mají srdce, přidají. Nikdo není viac ani méně jako člověk. Občané Slovenské republiky, my zástupci lidu země české, moravské a slezské, zástupci občanských iniciativ Čech, Moravě a Slezska, já jako zástupce národních listů, dnes tady před Národní radou, přišli jsme vás podpořit a... Když se tady zase znova posadím takhle po letech, tak v podstatě člověku vyvstanou v mysli veškeré pěkné věci, které se udály, kamarádi, známí, vzpomínky. No, je to hezký a v podstatě jsou věci, které by člověk rád vrátil. Udělal jsem třeba hodně chyb ve svém životě a zkouším to nějak změnit, uvidíme. Třeba se to povede. K tomu ke všemu jsou vždycky potřeba lidi. Občané, bratři a sestry, přirození zákonodárci, braňte prosím vaše životy, vaši budoucnost, vaši zemi, ať máte kde žít zdravě, přirozeně. Postavte se za svoje potřeby a ne za potřeby politiku. Udělejte konkrétní změnu, udělejte konkrétní krok. Spojme se v této síle za naši budoucnost.